jako vášeň, která hasne v kouzi, namačkaná bez ostychu, v zástup živočichů, jako jas dálkových světel, jako nad talířem večer mi mizíš. A mizíš někde v dávno, jsi láska, co mě škrtí, já na pokraji smrti. Zažijte slavnosti pivovaru Ostravar 29. srpna. David Koller, Pipes and Pins, Aneta Langerová, Michal Hruza a letos i speciální host Dubioza Kolektiv. Spousta dalších kapel, exkurze, speciální pivo i pivovarská škola. Předprodej v ostravských infocentrech a na internetu.